Nikola Bartuňková porazila v třísetové bitvě v osmifinále turnaje dvouhry v Přerově Gyurcheskou ze Severní Makedonie po setech 7-5, 2-6 a 6-2. Nikolo, tak zápas trval přes 2 hodiny, 2 a čtvrt hodiny tuším. Jak jste na tom teď se silami? Bylo to pro vás hodně vyčerpávající? Tak určitě to bylo strašně náročný zápas pro mě, druhý třísetěk ve 2 dnech, což je pro mě fakt hodně náročný, ale musím se na to zvyknout, protože to tak je a spíš jsou ty těžké zápasy než ty jednoduché, takže ale jsem ráda, že jsem to zvládla, je tenhle těžký zápas. Gyurcheská tady byla ve dvouhře nasazená dvojka, tak jak prestižně berete tu výhru? Tak já jsem ji znala z Monaka v 25, tam jsem hrála s ním, nevím, čtvrtfinále, něco takového. Tam jsem vyhrála 7-6 ve třetím, což jsem věděla, že to bude strašně těžký s ní. A takže jsem se na ní připravovala, myslím si, že jsem to celkově zvládla dobře. Jak pomohl ten třísetový zápas ze Španělska? Pravda, tam to byl jiný povrch, protože tam to byl tvrdý povrch, tady Antuka, nicméně mohlo to nějak pomoct do toho dnešního zápasu? Tak měla jsem informace, že má trochu horší forehand, že to valí z toho backendu, že servis hraje přes procento, takže jsem měla nějaké informace, což mi fakt pomohlo na tenhle zápas, takže určitě mi nepomohlo. Vy jste tam v prvním setu vedla 5-1, nicméně to vedení jste ztratila, soupeřka dokázala srovnat na 5-5. Čím to bylo, že jste si nedokázala, ne pohlídat, ale čím to bylo, že jste nedokázala dovést ten set do vítězství dřív? No, tak soupeřka začala víc riskovat, takže hrála víc o bank a já trošku spasivněla, hrála víc na ní a ona mě víc si to dirigovala, ty 4 gamy. Ale nemyslím si, že bych udělala něco fakt špatně, spíš ten poslední game na 5-4, tam na 5-5, to bylo, tam jsem měla šanci, jsem měla 40-15, takže to mohla ještě 4 aspoň, ale asi víc riskovala, takže fakt to tam padalo a já víc hrála na ní, no, takže jsem musela pak víc zpřesnit a nakonec jsem to zvládla i ten první set. Čím jste si pomohla pak v těch posledních 2 gamech druhé série, že jste dokázala zvítězit nakonec 7-5? Pomohla jsem si, no, backhand docela po čáře, tam mi dneska šel docela, hrála jsem hodně po čarách, někdy jsem šla konečně i na síť, takže víc jsem zase já dirigovala tu hru, takže někdy servis mi možná někdy pomohl, a takže tohle mě asi pomohlo. Čím to, že se nepovedlo navázat na ten triumf z první sady ve druhém setu? Tak možná trochu ztráta koncentrace, trochu jsem hrála víc jako na ní, pasivněji, takže ona toho využila a trošku se i naštvala, jak vždycky, když prohráte první set, takže zasloužila si ten druhý set vyhrát, protože byla v tom lepší a prostě spasivněla, takže musela bych jako hrát víc, být ta první a chodit třeba víc na síť. Co bylo zlomové v tom rozhodujícím třetím setu? Byl to druhý gem, kdy jste tam ztratila podání v tom prvním gemu, nicméně dokázala jste breakem soupeřce odpovědět tam za stavu za výhody pro Gyurcheskou, vlastně přilétl druhý míček na kurt, takže rozhodčí musela nechat tu výměnu opakovat. Tak myslíte, že tohle mohlo soupeřku rozhodit? Tak obecně byl ten druhý gem fakt dlouhý, takže to možná, myslím si, že to jsem to cítila, teda, že to bude rozhodující jako gem, nebo který rozjede pak ten set a bude mít navrch ten, co to vyhraje, takže jsem se snažila hlavně vyhrát. Je možný, že ten míček ji asi nějak rozhodil, ale myslím si, že jsem prostě zahrála líp v těch důležitých momentech a byl prostě hodně důležitý ten game. Loni jste tady v Přerově do 8. finále ze zdravotních důvodů vůbec nenastoupila. Letos tedy jste ho dokázala zvládnout. S jakými ambicemi vy jste vlastně šla do toho letošního ročníku Super Cupu? No, tak s žádným očekáváním, jako asi vždycky, prostě spíš se soustředit na ten výkon, aby se zlepšoval. Hrála jsem teď 2 turnaje na Antuce, takže myslím si, že se zlepšuju teď zase na té Antuce, předtím jsem hrála hodně na těch rychlých površích. Takže jdu zápas od zápasu a jsem ráda, že jsem to fakt dneska zvládla.